Nudíš se a nevíš, kde pořádně zapařit? Zkus Urnaweb.cz. Multiherní portál s několika letou tradicí v České republice a na Slovensku. Určitě si u nás zahraješ nejlíp hry jako Counter-Strike Source, Counter-Strike 1.6, GTA San Andreas Multiplayer, World of Warcraft a nebo třeba taky Minecraft. Tak na co ještě čekáš? Navštiv náš web www.urnaweb.cz. Urnaweb.cz.